Jelikož je ve druhé mafii mnoho budov a míst, tak je jasné, že spousta těchto lokací své využití nenašla. Ale některé z nich je mít měla, ale kvůli datumu vydání hry a penězům se nevyužily. A právě ty si v tomto videu ukážeme. A začneme hotelem u doků. Tento hotel jsem už v nějakém tom videu ukazoval, ale i tady nejde prostě nezmínit. Tato budova měla hrát jednu z největších rolí v příběhu, protože se v ní měl odehrávat jeden ze 4 plánovaných konců hry. Na záběrech můžete vidět, že interiér je hodně propracovaný a že ho vyškrkli z finální verze až ke konci vývoje. A dokonce i destrukce okolí na tom místě není vůbec špatná. Dalším místem, co bylo tvůrci Mafie odstraněno, je tiskárna. Ta byla využita v DLC Joeova dobrodružství, ale jen trochu a podle všeho se v něm měla odehrávat nějaká z příběhových misí nebo měla být úplně jiné, odlišné využití. Třetí lokace je nemocnice. Pokud jste někdy hráli Mafii 2, aspoň chvíli, tuto budovu jste nejspíše viděli, protože je to jedna z nejvýraznějších staveb v celém Empire Bay. Tuto nemocnici jsme využili pouze v kapitole 3. Nepřítel státu, kdy jsme Marii museli zavést do již zmíněné nemocnice za její sestrou. Nadcházející budova se v příběhu už vůbec nevyužila a nepadla o ní ani zmínka ve hře. A je to Červený kostel v Midtownu. Pokud se o Mafii 2 zajímáte trochu více, tak víte, že je udělán podle reálného kostelu, který se nachází v Brně. Ale to je teď vedlejší. Tento kostel hrál velkou roli v jednom asi z nejznámějších trailerů a scéna, kde je vidět exteriér a interiér kostela, je celkem dost vizuálně zpracovaná a nejspíše se měla objevit i někde ve hře. Jednou z mnoha lokací je i prodejna aut Diamond Motors. To, že tato lokace měla k něčemu být, je už jasné na 100%. Diamond Motors jsme si totiž původně měli kupovat auta. Nejspíše nějaká speciální, co nejezdí jen tak po Empire Bay. Další lokace už není žádná budova a mluvím o venkově. Teď jsme totiž ve hře použili jen fakt malinko v Joeových dobrodružstvích, ale ve hře měl být o hodně důležitější, když si asi říkáte, že venkov je malý a že by se v něm nic nedalo dělat, máte jistým způsobem pravdu, ale ne v případě toho, že by venkov byl větší, což původně měl být. Metro a nadzemku budeme brát jako jeden celek, protože se v určitém bodě měli propojovat. Mafii 1 jsme nadzemku měli a mohli jsme si v ní i projet, ale za to metro ne. Jenže ve druhém díle jsme se nedočkali ani té nadzemky a můžeme vidět jen prázdné koleje a zastávky. A do metra se podíváme opět jenom v Joeových dobrodružstvích, když zachraňujeme Martyho. Metro s nadzemkou mělo sloužit jako rychlý způsob dopravy po městě, jak to je i v jiných hrách. Předposlední věc už je zase budova a jedná se o vilu v Hillwoodu. Ta se objevila taky jen trochu v DLC. Původně to měl asi být Vitův dům, protože vždycky toužil potom žít v nějaké luxusní čtvrti, což se mu nepodařilo. A nebo je také možné, že jste si tuto vilu mohli koupit v realitní kanceláři Richarda Becka, která patří také k nejvyužitým lokacím. A to by bylo z tohoto videa vše, já vám děkuji za zhlédnutí a budu se na vás těšit příště.